To, že odhalujeme bystu Liu Xiaopovi v Duxu, to je pro nás prostě zásadně důležitý moment. Pro nás je to důležitý hned z několika důvodů, ale ten největší důvod je ten, že v dnešní době, kdy většina velkých mocností zemí, které se pokoušejí mít dobré vztahy s Čínou, by neměla zapomínat na otřesnou situaci v oblasti lidských práv, tak, jak je v Číně dneska praktikována. To, že několik tisíc lidí, studentů, bylo doslova převálcováno tanky, rozježděno pásy, to je něco, co si neumí představit. A je to stále stejný autoritářský systém, který je u moci, systém, který kontroluje životy milionů lidí, způsob, jak vlídně přistupují ostatní země v otázkách zahraniční politiky vůči Číně, která je vnímaná jako úžasný ekonomický potenciál, jako kdyby ekonomické hledisko bylo to primární, to nejdůležitější, a oblast lidských práv je prostě až na dalším místě. So the reason we are here in Prague is to commemorate the commencement of the Tiananmen Square protests on the 15th of April 1989. And the reason we're in Dox is because Dox is the finest museum and contemporary art gallery in the world. This is, I don't know how many times I have been involved in projects in Dox, but this is the one that's most important and the one that I'm most proud of, because we have two Tiananmen Square veterans and dissidents from China who are here, and we're here to honor Li Xiaobo with a bust which was designed and created by Maria Sheberova, who has now designed 11 other busts for me and for Amnesty International. I'm very grateful that the Dox Museum is hosting this event to honor Liu Xiaobo and to commemorate Tiananmen 30 years. It's very emotional for me to be here to see Liu Xiaobo for another time. And we are here to thank Czech for the inspiration 30 years ago and for all the work that have made today's event possible. And also to look forward to China's future like Czech today, where people can enjoy freedom from the totalitarian past under socialist system.